Hovno, vole, na skrsi! Jedem! Musíš se tak cukat. Ne. Teď. Ty píč! Stop! Měl 9, on 12 a ty máš 14,9. A kolik to bylo celý? No 14,9. Já nejsem pohnu, tak to taky trvá. Já se nemůžu mohnout co skupek. Mě chce ten pásek. Jen se udobno. No ty vole, jen se opírej. Kde to máš? To máš být tady, ne? Jenže když tady to nedá domů. Je byla zima. Hej ty vole. A nemusíš zas nažranej. Že jo, to spíš. Tatínek přijel z nákupu. Tak už měl chálky. Vedečko! To ne, babička mě vařila. Babička mě dneska udělala kaši bramborovou. A my ty máš prdel, že to vyplácal celý. Hoši. Dobrý, mě tady do ruky, vole. Nesmí tady moc, vole, já kolikrát jsem přines Concord, tady taky všechny v prdeli. Tak jedna, vole, tabulka. Ty nes možná tak hovno. Tak o čeho myslíš, že tam jsou ty Concordy, ty vole? Jo, kde? Tam asi na police, vole, všechno má zadlo, co si jsem dotáhl, jsem si tak já potřeba, vole. Tak noč. Jedno VDčko, vole, tak nás to zabije. No, vole, ale VDčko, který by mohlo vydržet, vole, až na soutěž, jak už je vyplácen. Tak se pak zesveme Concord. Asi to je, vole, já, tak proč ho nedotáhl? Když jsme ti říkali. Já napíšu rádio. A klidně měj hemzy. To vám ještě pověď, ne? No ty máš hemzy. Vole, a já si nemůžu pochopovat včera, já jsem páskem a musím kalhoty nahoru a pak pomaličku dolů a jdem na jednodušší si dát páskem. Budu to tam dát, vole, pobyl, že to nažeru, vole, a prosím, budu prdět. Vole, už se. Tak to je ty matičko. Nic. Vůbec nic. Je. 3, 2, ještě ubij. Dělej. 3, ty vole. Dělej. 3, 2, 1, teď. Je. Tak budete bez času. Teď. Do Prahy jedem. Vole, kurva. Ty vole, čuráku! Nevopírej se, oni debile. Konec, znova. Vole. Ježíši, to už by se měli na 20. Ježíš, ty jsi ale duta. Vidíš, že je špatná a točíš to dál. Prostě toč jenom ty dobrý. No a co, jak má to může zjistit, že to je špatný? Ale já přece nemůžem bez hledu, ale tak hned nejlepší, ne, jo? Taky musíme něco postarat. Jo, mě už to nejde. Ty vole, to napojuju, vole. Kurva! 3, 2, 1. Fakt ty jsi čurák, vole. Já jsem říkal, že mám to rád. Fakt ty jsi magor, vole. Stabilní magor. Však jo, tak mě taky dáváte, ale nejsem ten typ, že si to nechal. Ty vole, ty bys nám to aspoň vrátil tady, vole. Ne, vole, my to tady dáváme na čas a ty nás chápne. Jako tak správně nežím, to si nedovolí. Jo? Říkám si to na tím podobně. Tak ty vole, jako to je to normální. Prvně jste o mě popřek, vole, teď mi na to Jo, dáváte. jako?
Nevím, proč to všechno nevytáhneš. Že jsem to nenatáčela, doby. 3, 2, 1. Oni za 9, ty za 13. A nahrávala jsem to teda všechno, ale nevím proč. No pojď třeba blíž tady k nádrži. Teď. No Teď. já ty blbý ten rozdělovat ze strany.